Takže čus lidi, já vás vítám u tohohle tutoriálu a dneska to bude tutoriál, jak stáhnout hru Farming Simulator 19. Měla by to být teda plná verze a měl by tam mít i multiplayer. Takže tady půjdete na úložku, to vám dám do popisku videa. Stáhnu pomalu, protože rychle je za peníze. F U. Tak teď se mi to tady stahuje. Jo, já to nepotřebuju, protože už to mám stáhlé. Takže budu mít na stažené soubory. Zrušit. Toto si otevřeme. Jo, tady budete teda potřebovat ten WinRAR. Tady kliknete na setup, to se vám zextrahuje. Setup bin 2. A teď vidíme, se tam setupuje bin 2 a bude ještě bin 3. Tak to počkáme, až se to extrahne. Takže extrahovat se to extrahovalo a teď to bude chtít toto. Souhlasím, další. Jo, to už víte, klasické instalování. Pak to bude po vás chtít klíč, nevím jestli 100 pro, ale asi jo. Ten vám napíšu, bude v popisku napsaný mu klíč na hru. A to je. Tak jakmile si to stáhnete, ano, končíme. Jakmile si teda stáhnete, tak si vám to ukáže, jo, že nemáte vložený disk. Já to tady konkrétně můžu. Mám to teďka tady daný, tak tady to vyjmu. Vysunout, jo. A tady na to vám poslouží tady toto. Dám vám to do taky do popisku videa, taky ulož to tady, ISO. Jo a a jakmile se tahle se vám toto stáhne, tak budete ještě potřebovat WinRAR. Ten vám dám taky do popisku videa. Napíšete si mají na Google. WinRAR ne. Budete potřebovat. To má co zamysli si. To bude. Jo, Diamond to Zite. Die Tools. Jo, Diamond Tools. Nebo slunečnici. Toto. Teď nevím, přece jsem dostahoval já. Diamond Tools. Ten Diamond Tools potřebuju na oficiální stránky. Jo. Tady toto si stáhnete. Tam vám do popisku. Tady tento. Kliknete na remontu slide 10 a dáte tady stažení toto. Jo, kliknete na to a už vám to stahuje.
Já už to ale stažené mám, jo, takže to nepotřebuju. Nějaká klasická instalace, jo. Záleží na tom, jako u toho ISA, jaký máte Windows. Já mám desítky, abych to ani tak nepotřeboval, ale mám. Takže půjdem, otevřem si Diamond Tools Lite a teď vám ukážu, jak na to. Nebo já teďka nevím vlastně, jakou mám verzi, ale dávám prostě do popiska stránku. Takže tady si dáte obrazy. Jo, tady. Dáte toto. Dáte, vyberte disk. Tady máme to. Já to mám pod FS17. To je na ploše, mám na ploše, takže počítač, plocha a toto dáte otevřít. A teď se nám tady vlastně vytvořila virtuální tato. Když se podíváme na tento počítač, tak tady máme FarmX, má to 19, toto. Ten bící. A já už tu hru mám staženou a já vám ukážu, že to všechno funguje. A mělo by to všechno teda v pohodě jet. Instalaci snad zvládnete, na tom nic těžkého není. Jestli jo, tak mi napište, já vám to udělám. Snad se to jakžtakž pochopili. Já ty tutoriály moc točit neumím. Ale vzhledem k tomu, to jede. CDčku tam nemám a hra. Hra normálně jede. Vidíte? Hra jede. A vidíte, že mám už update. Je tam update, no tak to updateneme potom. Jestli to budu updateovat. Takže a to by bylo asi všechno pro tohle video a já se s váma loučím. Čau.